já asi začnu s tím, co... Mám tady takovýhle obraz. Obraz mého tatínka, nedodělaný obraz od pana Ladislava Čepeláka z roku 1955. A nyní vás přenesu na vernisáž výstavy pořádanou v Rytířské ulici v roce 1994 ku příležitosti jeho 70. narozenin. A jako ke každé vernisáži se hodí kulturní plotka, program, tak to i Ivan Strauss přišel zahrát skladby Johanna Sebastiana Bacha. No a co říci o výstavě? Jsou to díla mezi mnoha a mnoha lety. A mezi těmi lety taky toho roku 1948 patří také obrazy, kdy jsme se my jako rodina s panem Čeplákem poznali v roce 1955 v Orlických Zlákovicích, kde byl vedle něj také malíř pan Kadeřábek a zachycovali okolí a prostředí právě těch zmíněných Orlických Zlákovic, kde stojí přehrada Orlík, a zachycovali krajinu, lidi, a tyto momenty prací pana Ladislava Čepeláka zde byly zachyceny. Jako 15letý kluk si vzpomínám, když se schodil s tuškou a s bločkem a zachycoval pana Hejkala, když spal a pásl kozy. No vůbec, když se hrál, protože pan Šepelák je také tvůrce a stavič viol. A výstavu zahájil doktor Miloslav Udrma. Že oni všechny klasické metody a přístupy ke skutečnosti, kterou každý rozdílně prožívá, byl dalek odjaživa toho, aby předestřel před vnímatele či mákerem výzadných umění před své studenty, kde tolik let působil a kde může dnes hrdostí takhle říct si při vzpomínce, že dobrá čtvrtina všech grafiků žijících je z jeho linie. Nikoliv kolekce ve velkých mamutích souborech, které by omračovaly někoho, kdo chce filmovat a režírovat život, ten, který spatřil, nejbrž spíše v té grafice komorní, již on, kdyby to přece jenom zkusil definovat, dal by přesný verbální rámec, co ona představuje. Volil jako jediné místo schopné dál rozvíjet svůj talent, a tedy onen nedaleko vzdálený Prahy. Ono českém středohoří méně, ale více. Ne. Tolik dobrých ctitelů krásného poetického umění, které zasahuje, jak sami cítíte, do momentální situace z pokleslých mravních hodnot, důrazem na tóninu, která by neměla ani z nás. Tak jak jste i slyšeli v kratičkém výstřihu z projevu, tak pan Ladislav Čepelák byl také profesorem, ano, pedagogem. A proto mnoho žáků přichází na jeho výstavy a je zde s ním jako jeho mnozí a mnozí kolegové, které můžete spatřit. A ty všichni přišli, poděkovali mu a přečetli i jeho útržky. Vnímání čichovým smyslem. Šestá úměra. Lidé zabývající se uměním podobají se čímsi tvůrcům.
Tato skutečnost způsobuje hromadu nedorozumění. Po návratu z Milána, Florencie, Modeny a Parmy viděl jsem tolik, že jsem raději řezal dřevo a stavěl violu. Do rána bourání klenby, trhání stropů, stavba komínu, tisknutí suchých jehel, leptů a mecotin, psaní skript, grafiky žákům. V Antwerpách muzeum hudebních nástrojů. V listopadu na třech místech hrál skladby Pavla Vranického kvartet. Výtvarné dílo, mnou vtělená myšlenka mající viditelné formy, nic nestrácí z toho, co výtvarně sdělují. Dobové zvláštnosti jsou nedůležité. Hodnoty zůstávají mimo čas. Ano, je to člověk přírody. Slyšeli jste, řezal dřevo, stavěl violy, hrál a výtvarničil. A lepty, a grafika, a kresby. Tak to všechno pan profesor nám dával, nechával poznat. Tak se nemožno divit, že přicházeli lidé. A přišli i za 5 měsíců. Jako pan Vinklář už sem, tak za 5 měsíců přišli do galerie Vltavín, aby opět mohli vidět některé jeho kresby. Byť pan Ladislav Čepelák říkal, že už nebude vystavovat, ne? Vltavín byl opět svědkem jeho další výstavy. Jsem velice rád, že tato výstava se uskutečnila, protože pana Čepláka si nesmírně vážíme, jak teda jako člověka, tak i jako výtvarníka. Dovolte mi, abych předal slovo panu Josefu Vinklářovi. Je to veliká krása. Proto taky budu říkat píseň o Karlově mostě od Jaroslava Seiferta. Po tomto mostě plném slávy i smutku chodím rád. Koulily se tu lidské hlavy a teď to slyším hrát. Byly tu také barikády, dneska však může tančit tady, kdo má chuť tancovat. Jen rozběhni se, žádné strachy, na mostě už je klid. Ohnivé čáry bleskly v řece, jak dráhy padlých hvězd z rozkazu pana Windischgre. Naštěstí snesla mnohou ránu, nebyla nikdy z porcelánu, Praha ta matka hvězd. Schovej se rychle rozechvěla za větví, která zrůžověla, a budeš nastamil. A když dočetl jeho mnohaletý přítel, herec Josef Vinklář, tak co jiného, než zase poděkování, kytičky a také byla možnost podepisovat kniha, kterou vydal s poznatky o své práci a o tom všem, o čemž jeho grafika, jak říkám, výtvarná díla. Ale strefil jste se do života, pane profesore Ladislave Čepeláku, moc. A i mým sourozencům jste zanechal ten nedodělaný obraz, který bohužel ani náš tatínek neviděl, tak pro nás má obrovskou cenu. Ano, jako muzikant, když jste s tatínkem hráli, bydleli jsme úplně po tremském způsobu na řece a vy jste muzikírovali a hráli a v hospodě, kde ještě nebyla u zvonu, ano, v hospodě u zvonu, kde ještě nebyla ani elektrika, při petrolejce.
Tak to byly dvě výstavy, ale tohle už je třetí výstava. Ano, dvě předtím a třetí výstava z roku 1998 v Galerii u Prstenů. A zase přišli vaši známí. A ještě při zahájení na vínečko, na kávičku. No a pak už přeci jen jste byl vyzván ke vstupu do galerie. No tak pojďme se podívat sem, alespoň na chvilku. Po zahájení pan Jeromír Janíček svým slovem zvýraznil vaši práci. Paní slečny a pánové, jsem poslem dobrých zpráv, když to je stručný, nebude mluvit o ujímých a nebude rozprávět ani o sobě. Ano, v dobrém již to, že jsme se zde zase sešli. A zase bylo možnost se dívat, dumat a cítit tu jemnost především už vašich leptů do skla. No, co jen jste se musel nadýchat těch výparů, když jste leptal, což vám ublížilo zřejmě na vašem zdraví nejvíce, ale ta jemnost motýlých křídel, let dřeva, vás učil život a vy jste učil ty mnohé další. A ty další psem za vámi do galerie Prsten přišli. Je to opravdu jen malý, maličký domek. Zasloužil by si pan profesor, aby mám každý svoji samostatnou výstavu, ale... Zasloužíte si toho mnoho, mnoho a moc. A ještě podepisování dalších knih. A žáci přicházejí s kytičkami a s tím, co v člověku je, s tiskem rukova, s radostí, že prostě se vidějí a mohli vidět s vámi. Ale což, život je život a já z tohoto místa, když se mnohokrát koukám a hledím na tyto záběry, tak tyto záběry mě nutí k jednomu za mnoho a mnoho nás všech říct. Jenom to skromné skutko, že vřele a vřele jsme povinni vám poděkovat. Takže...